Návštěva bohnického hřbitova nedopadla podle plánu. Byl říjen 2017. Já a moji přátelé jsme dlouho plánovali návštěvu bohnického hřbitova v Praze. Tento hřbitov má dlouhou historii a mnoho let jej spustlý. Jsou zde pohřbeni pacienti a personál léčebny. Co je ale velice mrazivé, nechybí zde ani sebevrazy a vrazy. Jaká asi může být atmosféra na místě, kde jsou pohřbeni lidé, kteří nemuseli být psychicky naprosto v pořádku? Kvůli tomu, že ho mám kousek od domova, jsem ho chtěl navštívit již hodně dlouho. Až se konečně poštěstilo. S kamarádem Michalem jsem se domluvil na konkrétním datu v říjnu, rozhodnutí padlo na večerní hodiny návštěvy. Přeci jen, být na hřbitově opravdu za tmy může být jistě vzrušující a radši bych u sebe měl v tu chvíli nějakou slečnu, kterou bych hrdinsky ochraňoval. Rozum však vyhrál a udělali kompromis na večerní hodiny. Měl s námi jet ještě Pavel. Kvůli náhlé rodinné oslavě však akci odpískal. Mohl rovnou přiznat, že se bojí. Srap jeden. Michal bydlí kousek ode mě, takže se před odjezdem objevil u vchodu do mého paneláku. Vyrazili jsme mojí oktávkou. Slunce už pomalu zapadalo a barvilo oblohu do odstínů oranžové a fialové. Zhruba 25 kilometrů uteklo jako voda, protože jsme prokecali celou cestu. Doslova jsme najeli na cílovou rovinku ke hřbitovu. Už z dálky jsme viděli jeho zdi porostlé břečtěnem a starou zhrezivělou bránu. Ale při bližším pohledu nebyla zhrezivělá, byla natřená na černo. Čím jsme se více blížili, tím silněji jsem cítil tísněvou atmosféru. Měl jsem husí kůži a v krku mi vysychalo. Michal se vedle mě tvářil klidně, ale věděl jsem, že i on uvnitř cítil mrazení. Znáte nepříjemný pocit, že vás někdo sleduje? Přesně tenhle pocit na mě doléhal. Michal sebou škubl leknutím. Co se děje? Zeptal jsem se. Tamhle někdo jde směrem k nám? Odvětil. A opravdu, ze šera hřbitovní zdi a stromu se vynořila postava ve starém otrhaném oblečení a zamířila směrem k nám. Když člověk byl blíže, ukázala se jeho tvář. Byl to starší muž s vousy a prošedivělými vlasy. Zírali jsme na něj úplně stuhlí. Došel až k nám. Je mi jasné, co tu děláte. Chcete jít na hřbitov, že jo? Řekl podivný muž. Ano, řekl Michal. Je to celkem bezpečné místo, když dodržíte několik pravidel, a která bych vám doporučil si zapamatovat. Poznamenal muž velice vážným tónem hlasu. Pravidla? Jaká pravidla? Netrpělivě jsem se otázal. Seznam pravidel, které vám zaručí bezpečí. Chladně pronesl muž. Pravidlo první. Při vstupu na... Počkat! Přerušil jsem ho. Napíšu si je do mobilu. Muž začal znovu. Pravidlo první. Při vstupu na hřbitov se dívejte rovně směrem k malé bráně. Mějte ji na očích a nemrkejte. Můžete ji spustit z očí, až zavřete velkou hlavní bránu. Pravidlo druhé. Držte se hlavních cest a vyšlapaných cestiček. Nechoďte nikdy jinudy. Nechcete nikoho probudit. Třetí pravidlo. Pokud narazíte na náhrobní kámen se jménem zesnulého, nikdy jej nevyslobujte, pouze na něj myslete. Za čtvrté. Při objevení otevřeného hrobu pořádně prozkoumejte, zda není prázdný. A pokud ano, utíkejte pryč. Mrtvý je patrně někde zde s vámi a hledá vás. Pravidlo páté. U mohyly nikdy nechoďte za sebou. Pravidlo šesté. Pokud uslyšíte hraní na flétnu, schovejte se a nedívejte se. Počkejte, až hra na flétnu ustane. Pravidlo sedmé. Zahlédnete-li pohyb ve stínech, postupujte pospátku směrem k malé brance. Opusťte hřbitov. Když vás přízrak uvidí, ven se už nedostanete. Pravidlo osmé. Místě, kde jsou pohřbeni sebevrazi, se nenaklánějte nad hroby. Pokud to uděláte, zhasněte všechna světla a lehněte obličejem k zemi. Pravidla jsou jednoduchá a při dodržení vám zaručí bezpečí.
Řekl naprosto klidně muž a vydal se kolem našeho auta pryč od hřbitova. Počkejte, pane! Volal Michal, ale muž se bez ohlédnutí vzdálil do tmy a my s Michalem jsme na sebe nechápavě zírali. V jeho očích jsem viděl strach a váhání, stejně jako v těch mých. Co si máme myslet o jeho podivných radách? Byla to jenom nějaká morbidní fantazie? Nebo na těch pravidlech skutečně něco mohlo být? Koukali jsme na sebe nechápající, co jsme právě slyšeli. Zapisoval jsem si do mobilu pravidlo po pravidlu a upřímně nevím. Chce se tomu smát, nebo to brát vážně? To přece není možný. Ten člověk z toho chce podle mě dělat senzaci. Vynesl jsem verdikt. Po několika nejistých krocích jsme se odhodlali jít k bráně hřbitova. No co, jdeme na to? Zeptal se Michal s trochou nejistoty v hlase. Nevím. Odpověděl jsem váhavě. Možná bychom se měli radši otočit a jít domů. Ale zvědavost v nás byla silnější než strach. Pomalu jsme se krokem vydali k bráně hřbitova a s divným pocitem ji otevřeli. Vstoupili jsme na hřbitov pamatující se první pravidlo. Oba jsme upřímně koukali rovně na malou bránku bez mrkání. Michal zavřel bránu. Pocit, jako když zadržíte dech a konečně se můžete znovu nadechnout. Hřbitov byl zahalen do ticha, proříznutého jen šumem listů ve větru. Stíny se protahovaly a skrývaly tajemství mezi starými náhrobky. Pomalu jsme se vydali po hlavní cestě. Dodržovali jsme pravidla a snažili se nevnímat tísněvou atmosféru. Chtěli jsme vidět rozbořenou kapli, která se nachází pár kroků od jižní zdi. Z hlavní cesty jsme tedy zatočili doleva a po několika krocích se před námi objevila kaplička. Byla ve velice dezolátním stavu. Uvnitř byl dřevěný kříž s několika hořícími svíčkami. By mě zajímalo, kdo je zapálil a kolik lidí sem doopravdy chodí. A zda ze sebe neděláme pitomce, kteří naletěli náhodnému a divnému člověku, který nám pověděl 8 pravidel pro naše bezpečí. Najednou se ozval zvuk kroků za námi. Otočili jsme se a v šeru uviděli postavu, která se k nám pomalu blížila. Srdce nám bušilo v hrudi a strach nám svíral krky. V telefonu jsem rychle hledal seznam. Pravidlo 7. Zahlednete-li pohyb ve stínech, postupujte pospátku směrem k malé brance. Opusťte hřbitov, když vás přízrak uvidí, ven se nedostanete. Než jsme stačili zareagovat, postava se přiblížila a my s hrůzou poznali starého muže od brány hřbitova. V ruce držel lucernu, která vrhala děsivé stíny na jeho tvář. Nechtěli byste slyšet příběh o kapli? Zeptal se starý muž chraplavým hlasem. Příběh o tragédii, která se zde odehrála před mnoha lety? Váhali jsme. Na jednu stranu jsme byli plní strachu, na druhou stranu nás příběh lákal. Nakonec zvítězila zvědavost a my jsme přikývli. Před mnoha lety pracovala v léčebně mladá žena jménem Maria, zamilovaná do muže jménem Walter. Ten však její city neopětoval a miloval jinou. Zlomená Maria se uchýlila do kaple, aby utonula v slzách. V tu chvíli se před ní zjevil duch mrtvé dívky, oběti nešťastné lásky. Duch jí poradil, jak se zbavit bolesti, ale za strašlivou cenu. Muž se odmlčel a jeho oči se zaleskly děsivým světlem. Maria duchovi podlehla a stala se jeho vězněm. Dodnes prý bloudí po hřbitově a hledá duše, které by sebou vzala do temnoty. S Michalem jsme se na sebe vyděšeně podívali. V jeho očích jsem viděl zrcadlo svého strachu. Můžeme jít dál? Zeptal jsem se chvějícím hlasem. Muž se zasmál ledovým smíchem. To je na vás, odpověděl. Ale pamatujte, že v temnotě hřbitova se skrývá zlo a ne každý se z něj vrátí živý. S lukoucím srdcem jsme se vydali dále na hřbitov. Ticho narušoval jen zvuk našich kroků. Ohlédl jsem se za nás, ale po muži už ani stopy. Chvíli jsme mlčeli a s úžasem zírali na prázdné místo, kde ještě před chvíli stál muž. Kam se poděl? Byl to jen duch, který se nám zjevil před hřbitovem, aby nás varoval? Váhali jsme, co dělat dál. Michalovi se viditelně třásla ruka, když svíral baterku. Možná bychom měli jít zpátky, navrhl tiše. Souhlasil jsem s ním.
Myšlenka, že bychom sami bloumali po hřbitově v noci, kdy se tu potulovala ztracená duše Marii, a kdo ví co dalšího, byla děsivá. I když nás lákal příběh kaple a tajemství, které skrývala, náš strach byl silnější. Zvědavost nás přesto táhla dovnitř. Toužili jsme poznat pravdu o Marii a duchovi, dotknout se tajemství, které toto místo skrývalo. Zároveň jsme ale cítili, jak nás strach svírá, zahrdlo a nutí nás k ústupu. Bylo to těžké rozhodnutí. Na jedné straně stála touha po poznání a dobrodružství, na druhé straně strach o vlastní život a duševní pohodu. Nakonec to byl Michal, kdo prolomil ticho. Chci jít dovnitř, řekl pevným hlasem, i když v jeho očích jsem zahledl i jiskru strachu. Musíme zjistit, co se tu stalo. Než jsme ale stačili překročit práh kaple, v dálce jsme uslyšeli pískání. Znělo to jako flétna. Slyšíš to? Zeptal jsem se Michala šeptem. Přikývl a nervózně prstem ukázal na můj mobil. Věděl jsem přesně, co chce naznačit. Zvuk flétny zesiloval a znělo to, že se to přibližuje. Pravidlo šesté. Pokud uslyšíte hraní na flétnu, schovejte se a nedívejte se. Počkejte, až hra na flétnu ustane. Zaběhli jsme za kapli skrze břečťanový porost, který nám křupal a šustil pod nohami. Schovali jsme se ve křoví. Dobrých 10 minut nekonečného výzdání se postupně vytrácelo, až zaniklo úplně. Uf, vzdechl jsem si. Přijde ti divný, že se ten chlap vytratil a chvíli na to byly slyšet zvuky flétny? Vždyť si s námi zahrává a dělá za blbce. Řekl rázně Michal. Pak jsem si něco uvědomil. Když jsme se běželi schovat za kapli, nevedla zde žádná cesta. Zeptal jsem se Michala, jestli si to také uvědomil, a jen nechápavě se na mě podíval. Pravidlo druhé. Držte se hlavních cest a vyšlapaných cestiček. Nechoďte nikudy jinudy. Nechcete nikoho probudit. Koho probudit? Jak mrtvý? Nervózně se zeptal. Počkej, tam bylo ještě nějaký další něco o prázdném hrobě, odvětil jsem. Telefonu jsem to našel. Pravidlo čtvrté. Při objevení otevřeného hrobu pořádně prozkoumejte, zda není prázdný. A pokud ano, utíkejte pryč. Mrtvý je patrně někde zde s vámi a hledá vás. Oba jsme stuhli pomyšlením na tu děsivou představu. Musíme zmizet, neměli jsme sem chodit, řekl jsem. Obešli jsme kapličku a chtěli přelézt hřbitovní zeď. Bohužel břečťan ve spolupráci s nálety a jinými stromy vytvořil dokonalou neprostupnou bariéru. Tma sílila. Kolik je hodin? Ptal se Michal. 9, odpověděl jsem. V říjnu se stmívá brzy. Netušil jsem, že to budeme takhle dlouho, už to by nebyly jen stíny. Nastala opravdu tma. Možná bychom měli zkusit jít podél zdí? Třeba najdeme jinou cestu ven. Vydali jsme se podél hřbitovní zdi s nadějí, že najdeme cestu ven z toho děsivého místa a zároveň, abychom se nemuseli vracet až k bráně. Tma se stupovala a chlad se prohluboval. S každým krokem se zdálo, že se ztrácíme moři břečťanu. Měl jsem poslední 12% baterky v telefonu a Michal si nechal telefon v autě, blbec. Jediným zdrojem světla byla baterka, kterou nesl. Postupujeme po cestičce podél zdi, zeď však stále působila stejně neprostupně kvůli vegetaci s břečťanem. Došli jsme do rohu. Podle mého orientačního smyslu bychom měli být v rohu jižní a západní zdi. Moc dobře jsem si uvědomil, kde tím pádem stojíme. V tomto rohu a v části podél západní zdi byly pohřbení sebevrazy. Podívej, tady je jméno na tom náhrobku. Volajíc Michal. Otočil jsem se k němu a s hrůzou vytřeštil oči, když jsem viděl, co dělá. Byl nakloněný nad hrobem. Nenakláněj se nad hrob, ty vole! Pravidlo osmé. V místě, kde jsou pohřbení sebevrazy, se nenaklánějte nad hroby. Pokud to uděláte, zasněte světla a lehněte obličejem k zemi. Přiběhl jsem k němu a strhl ho na zem. Lehni k zemi a zasni tu baterku! Řval jsem. Baterka osvětlovala hrob, protože jak jsem s ním trhl, tak ji upustil. Michal mi pošeptal. Ta baterka je tam. Buď obličem k zemi. Nahléhal jsem. Michal se s hrůzou v očích položil obličem k zemi
a já jsem rychle popadl baterku a hodil ji sobě pod břicho. Zalehl jsem ji. Na stalé tmě jsme oba tiše leželi a zadržovali dech. Ozývaly se děsivé zvuky, některé zněly jako kroky. Doufal jsem, že se tu prohání jen nějaké zvíře a v duši jsem modlil, ať to skončí. Michal porušil osmé pravidlo o naklánění. Proč ten muž neřekl, co se bude v případě porušení dít a pověděl jen, co máme případně udělat my? V hlavě mi běžela jedna otázka za druhou. Báli jsme se duchů, báli jsme se živých. Několik metrů od nás padla větší větev. Slyšeli jsme, jak se láme ve výšce a dopadla na zem. Velice nepříjemný pocit ležet mezi hroby. Je tu jeden vedle druhého. Všechny jsou porostlé břečťanem. Naprostá většina je bez náhrobků či křížů. Ve tmě by si člověk myslel, že je to jen nějaký zvlněný terén. Ovšem není. Legenda praví, že jsou tu těla i ve třech vrstvách nad sebou. To je ale málo pravděpodobné. Leželi jsme tam v naprosté tmě a tichu s hrůzou sevřenou v hrudi. Každý zvuk nás jen více znervózňoval a my se báli vůbec pohnout. Minuty se vlekly jako hodiny a my nevěděli, co máme dělat. V duchu jsem proklínal Michala za to, že porušil osmé pravidlo a naklonil se nad hrob. Co se teď bude dít? Najednou se ozvalo tiché chichotání. Znělo to blízko. Jakoby se někdo potuloval po hřbitově jen pár metrů od nás a něco ho na tom strašně těšilo. Strach mi sevřel krk a instinktivně jsem se přiblížil k Michalovi. Slyšel jsi to? Zeptal jsem se šeptem. Slyšel. Michal přikývl a z jeho hlasu jsem cítil, že je stejně vyděšený jako já. Chichotání se ozvalo znovu, tentokrát blíže. Zdálo se, že se blíží k nám. Musíme odtud pryč. Zašeptal jsem a zvedl se ze země. Michal se zvedl také, ale v tu chvíli se ozval děsivý výkřik. Znělo to jako ženský pláč plný bolesti a zoufalství. Krev mi tuhla v žilách. To nemohlo být žádný duch, to musel být živý člověk. Pojď! Zasekl jsem na Michala a chytil ho za ruku. Rozběhli jsme se podél zdi hřbitova pryč od zdroje výkřiku. Jak jsme běželi podél západní zdi, po několika metrech jsme narazili na velký sloup. Byla to ta mohyla, o které mluvil podivín před bránou hřbitova. Štěstí bylo na naší straně. Pravidlo páté. U mohyly nikdy nechoďte za sebou. Běželi jsme vedle sebe. Při běhu mi břečťan vstoupil do cesty a strhl mě na zem. Oklepal jsem se a popoběhl dál. Všude hroby. Najednou se výrazně zmenšily. Byly kratší. Byly to totiž dětské hroby. To chichotání. Před pár minutami jsme ho slyšeli. Znělo to jako dětské chichotání. Nechtěl jsem přijmout myšlenku, že opravdu se někde tady vyskytuje dětská duše. Zároveň jsme vyloučili myšlenku, že by poblíž bylo skutečné dítě v tuto hodinu. To je prostě nesmysl. Co však bylo horší, baterka začala problikávat a snížilo se její osvětlování prostoru. Nebyla diodová. AAčkové mončlánky žrala prostě rychleji. Chtěl jsem nasadit telefon. Byl vybitý. Zdroj případného volání ven ze hřbitova pro pomoc, zdroj náhradního světla, byl vybitý. Vůbec to nebylo dobré. Podle orientace Michal namířil baterkou směrem ke kapli a v tu chvíli se zhasla. Kurva! Rezignovaně pronesl Michal. Když ztratíte zdroj světla a ocitnete se ve tmě, vaše oči se po chvíli přizpůsobí a začnete malinko rozeznávat objekty. Věděli jsme, že se musíme dostat pryč od mohyly a dětských hrobů, ale bez světla to bylo těžké. Pomalu jsme se posouvali podél zdi, natahovali ruce před sebe a dávali pozor na každý krok. Vzpomněli jsme si na slova starého muže. V temnotě hřbitova se skrývá zlo a ne každý se z něj vrátí živý. Strach v nás sílil s každým úderem srdce. Všiml jsem si, že takových 70 metrů od nás se mihotalo světelko.
Šli byste na takovém místě za světelkem v naději záchrany, nebo byste jej radši ignorovali? Rozhodl jsem, že půjdeme za světýlkem. Pomalým postupem vyšlapanou cestičkou. Šel jsem první s nataženou rukou, zároveň soustředící se na zem, abychom šli vyšlapanou cestou. Michal šel za mnou s rukou na mém rameni. Za necelé 2 minuty jsme se doklikatili cestou ke světelku. Byli jsme na prostranství zpět před kaplí. Vpravo bylo světýlko. Hořící svíčka na náhrobním kameni. Předtím, když jsme šli poprvé ke kapli, jsme si náhrobku absolutně nevšimli. Přišli jsme k němu. Na náhrobním kameni bylo napsáno již sešlým písmem Maria. Zbytek byl nečitelný. Takže tady odpočívá Maria, která údajně zde bloudí. Chtěla nás sem nalákat? Zeptal jsem se Michala. Odpověděl mi nervózně. Myslím, že nás celou dobu sleduje. Je tady s námi celou dobu. Ví o nás. Pojďme prosím pryč. Pronesl jsem rozhodným hlasem. Logicky, teď musíme mít kapli za zády, dostat se na hlavní cestu a dát se doprava. Tam je hlavní brána hřbitova, kudy jsme na toto děsivé místo vstoupili. Rychlým krokem jsme se tmou vydali na křižovatku, zatočili doprava. Věřte mi, nikdy jsem si tolik nevyčítal návštěvu takového místa. Ptáte se proč? Hlavní brána, ta, kterou jsme přišli, tam nebyla. Jen bariéra stěny hřbitova, břečtěnu s vegetací sahající metry vysoko. Děkuju vám moc za poslech první části.